Špigel dnes nastupuje u Bojovníkovi Jan Hruf, má na svém kontě 4 zápasy, 2 podle amatérských pravidel hráničí, 2 podle profi bez hráničů a ve všech 4 zápasech odešel z plece jako vítěz Jan Hruf! Dobře. Dobrý. Tak první kolo se odehrávalo převážně na sedmi, ale i přesto bylo velmi aktivní a doufám, že se vám líbilo, můžeme se těšit na kolo druhé. Sledujeme zápas mezi bojovníkem MMA Prno Lukášem Špiglem a domácím bojovníkem Janem Holubem. Před námi je kolo číslo 2.
a pojď! Dobrý. Taky tento zápas rozhodne až třetí kolo. Ale i v tom druhém jsme viděli aktivní styl boje na zemi. Obavci se snažili získávat co nejvýhodnější pozici. Zatím jsme měli vyrovnaný zápas, takže počkejme si, jak dopadne.